Krásný dobrý večer, přátelé. Není tady 21. hodina, je tady 21.30 a to jsme to chvilku taky plánovali na 22., protože můj dnešní host musí na fotbal, i kdyby se dělo cokoliv. Tak jsme čekali, až dohrajete na Slávii. Vyhráli jste, ahoj Ringo. Ahoj, zdravím posluchače, máš štěstí, že jsme vyhráli. Byl bych velmi mrzutý a protivnej. Fakt jo? Až takhle tě to zasahne? Na celý týden. Kolik a naopak, když je vítězství, to je název. Krásný večer, Xavere. A mám tě rád. A kdybyste prohráli, tak bys no, řekl, že... To bys viděl. Proč se nedíváš doma na televizi? No, musí být live. To je prostě ten sport. Já jsem se tomu vždycky smál, když nám lezli do zadku a říkali, bez vás to není ono. Byla to pravda. Bez těch diváků, bez toho zvoucího stadionu. A my máme ta tribuna Sever, ta elita, to nemá žádný jiný klub. To je taková organizovaná síla, že kdyby to někdo chtěl zneužít, to je i na převrat, kdyby se zapojili ta tribuna Sever. Jdi se na to někdy podívat. Kdo tam s tebou sedí v tom VIP klubu? Tak je tam spousta, jsou to fotbalisti slavní, Vízek, Kuka. A my sedíme u stolu, to je takový umělecký stůl, trpěný, protože jsme nikdy moc dobře nehráli. A to je režisér Kačer, Karel Wagner, Kodeš, tenista, wimbledonský vítěz, já a pak jsou tam osobnosti, které oni si nás tak jako moc nevšímají, možná ze zdvořilosti, možná, že mají strach, aby někdo z nás neskolaboval po tom dotazu, ale ta Lipka, to je skvělá společnost. Sparta jí má taky, ale tam akorát nejsou tak skvělí lidi. No a je tam profesor Pirk, který Kodešovi vyměnil srdce. No, prosím tě, tak sportovní okénko máme za sebou. Ještě se hraje nějaký tenis nebo něco? No, hraje se Djokovic, já mu tak fandím, aby vyhrál. No, tak... A kolik to je, nevíš? Nevím, to nám někdo napíše určitě teď, když jsme tady vznesli ten dotaz a ani nevím, jestli už to jede, ale někde jsem... Hraje se určitě už. Volby. Víš, že se blíží volby? No, slyšel jsem to, zaslech jsem. A... Nemá se klást otázka, koho budeš volit, tak jí klást... Jen se zeptej, není koho! To se nemá právě. Ne. Koho budeš volit? Není koho, Xavere. Tak ty jsi socan, ne? Ale kde pak socanice rozprášený v kraji? Ne, ty prostě, ty stěží se sejdou i na ty volby. Ale sleduju tu scénu tak jako vzdáleně. Víš, že já z militantního demokrata se pomalinku stávám kryptomonarchistou. Jak vidím, jak to v té demokracii funguje, jak ty dohody se utvářejí za podivných okolností, pokud se utvořejí, kde jsou víc jak dva názory, jak se neslesou ty lidi. Takže moudrý monarcha, začínám se k tomu klonit, že to asi bude ono. A já mám rád Okamuru, to řeknu, pro jeho ráznost, přímost. Okamura nemění názory, říká furt. A teď jsem tam objevil skvělou ženskou, má tři jména. Je to, myslím, jmenujou se... Adamová Pekarová. To je ta černá... Markéta. Ne. Trikolora se to jmenuje. Majerová Zahradníková. Pekarová, to je, jak tam vždycky stojí, takhle. To je velká legrace. Jeden mluví a vlastně... Proč tam jsou? Hele, to si tu otázku si proč kladu tam mnoho těch let. Šest lidí je, aby je maminka viděla? To já si říkám. A stydí se udělat ta Pekarová se, haló, mami! No, to ne. Ale tahle tam mluví teda to, jakže se jmenuje? Zuzana Majerová Zahradníková a je za Trikolor. Jasně. Rezavý vlasy. A pregnantně mluví. Mimo to, že je to pěkná ženská, ví, co říká. Takhle já jsem si vždycky představil Miladu Horákovou. Doufám, že tak neskončíš prostě, ale to je skvělá ženská. Tak tam
Pak je tam hrabě Monte Cristo. Mstitel. No, spravedlnost. Volný. Vidíte, posluchači, jaký mám mezery politický, jako už staroch. Ten policista významný. Šlachta. Ten si bude vyřizovat účty, já se zvědavý. Pokud ho nezhltnou, jo. Je otázka, jak je na tom ekonomicky, jestli bude mstít, nebo jestli se nechá udobřit. Tak tisíckrát, ještě se vrátím k těm tiskovkám. Ty jsi tam seděl v tom parlamentu. Ty přece... A tuhle vostudu jsem nedělal. Já by to by si vůbec nikdy Miloš nedovolil nás pozvat za něj. Není to jako tak, aby to vypadalo, my za ním stojíme, jako my mu držíme štangli. No vůbec se tváří příšerně. Ještě dokonce některý bloudějí očima. Po místnosti. Čívám, no. No. To jsem taky, a vždycky se na to dívám, a vždycky mi to napadne, pane bože, proč to je, kdo to vymyslel? No je to, no, jsme v televizi. A všiml jsi třeba, že když mluví americký prezident, nebo královna, nebo někdo? Tak za ní není nikdo. No, není. No. A to je nějaký tady krajový zvyk asi. Ano, to je to jediné, co ty poslanci mají. Jinak v tom parlamentu, to je neuvěřitelný, jaká tam je. Kolik hodin je tam nuda, než se něco, protože tak oni jsou tam taky málo, oni furt někam chodí, někde sedějí. A koho ty budeš volit, Xavere? Jak se mě můžeš zeptat na tak intimní otázku? No já ještě nevím. A řekneš mi to po vysílání. Já ti to řeknu, jak pojedeme domů, ale já ti to můžu říct hned, já jenom vím, koho volit nebudu. Všechny. Já nebudu volit žádnou z těch stran, co nás stáhnou na ten Brusel. No. To znamená, ty dvě koalice jsou pro mě vyloučený a bohužel já jsem roky volil ODS a mám pocit, že mě několikrát za sebou podvedli, tak už jen... Zbavili se skvělého člověka Klause mladšího. Vynikají s jasnou hlavou. Člověk vynikající, strana, která nesnese takovéhohle člena, nemá vůbec právo na život. Mm-hmm. Lukáši, jestli tě můžu poprosit, nemohl bys sem přijít na chvilku, já Ringovi si něco ukázat. Já jsem tady totiž v pátek na streamu říkal, nemám tady někde ty položené ty papíry ohledně profesora. Já to musím, vidíš, po zemi chudák tady leze. Ano, no to je. To je. Hele, já jsem tady v pátek na streamu říkal vlastně věc, kterou nikdo nevěděl, že ten Petr Fiala, ten šéf tý Oresky, no. Tak on založil a je členem správní rady Centrum pro studium demokracie a kultury. To je zvláštní. Taková neziskovka, jo. Má se státem 82 smluv v hodnotě 48 milionů. No to jsou ty neziskovky. A teď poslouchej na co třeba. Poslouchej dobře, jo. Tak 1 899 000 čerpal na projekt Partnerství pro smíření a reformy v Barmě. To teda je mazec. To je Fiala frajer. Poslouchej. 1 779 000 čerpal na posílení role ženských a etnických občanských organizací v demokratizaci Barmy. Co on má s tou Barmou? Nemá za ženu barmanku? Já nevím, ale je to tak. A to si děláš legraci. Nedělám. A kdo mu tohle může dát ty peníze? No stát a vysoké školy. Třeba Univerzita Palackého v Olomouci mu poslala částku 1 13 600 000. Hned bych jim o to zkrátil rozpočet. A Univerzita Masarykova 24 milionů. No, to jsou veřejně dostupné zdroje. Snížit jim ty peníze. Bude zlé, budou chybět prachy, budeme ubírat, budou prostě lidi budou tisknout, ať vemou těhle dvě univerzity, pamatujte si to, posluchači, ať navalej ty peníze zpátky. Dobře, ale co v té Barmě? Já teď nevím, co si počnem s Barmou, chápeš? Ty to podceňuješ, ale takové posílení role ženských a etnických občanských organizací v demokratizaci Barmy je důležitá věc. Jak jsi se dostal k tomu materiálu? No tak to je všechno, najdeš na internetu, stačí hledat. To je téměř na... Hlídač státu, odíš,
tady na to klikneš, justice.cz. A těhle děl, ta republika je jako loď provrtaná dírama. A ty neziskovky, mě by zajímalo, jestli vždycky říkám, kolik má ten předseda té neziskovky, má 100 000 měsíčně, 150, kolik má náměstek? No, on v té neziskovce pracuje nějaký člověk jménem Martin Fiala a podle fotek je to jeho syn, no. 93. ročník, takže ono to... Dobře umístil synka. Dobře, no. No, no, ale nevíme určitě... Že je napadla ta barma. Tak asi tam mají nějaký kontakt nebo něco, ale co je mě po nějaké barmě? 48 milionů, kolik by z toho seniori měli... Roušek. No všeho, no. Opuštěný děti, hraček třeba. Ano, děti hladovějí. Možná, že ta barma zpětně dá něco českým dětem a potřebné jim. Možná jo, něco, no, tak budeme doufat. Jenom taková věc mě zaujala, já vůbec neříkám, že to je špatně, třeba je to dobře, ale... Ale jak to může být dobře něco takového? Nerozčiluj se. No, neměl jsi mi to vůbec říkat. No. No. Tady mám ještě lepší věc, ale to... to by... Tak řekni. No ne, básničku, kterou jsem... Tady, jak už říkal, no, básničku oslavnou na Volný blok. Co no to je Volný blok? No to je ten Volný poslanec. Paní Bobošíková, paní Lipovská. Flákanec, co chtěl dávat ten Flákanec, ten pan Volný. Jo, ten má skupinu bojovou. No, on nemá bojovou skupinu, on má stranu. A ta se jmenuje? Volný blok. A je tam Jana Bobošíková jako kandidátka, paní Lipovská je tam. Roman Horký, Čáková, Ilona. To nevíš? Ne, nevím. Já ho sleduju, že on je, to je zajímavý chlapík, on se rád pere, má rád konflikty, nemá stud žádnej. Je to prostě, je to rváč, což v politice někdy je dobrý. A jak si s ním nevěděli rady vůbec? Tak víš, jaká to je společnost v tom parlamentu? Oni se nevypořádali s jedním ranařem. No a nějaký básník o nich napsal báseň a já jsem mi tady četl. Pane Volný, zařiďte nám tu mír a klid, ať je šťastný ten náš lid. Nádherný verš. To je no. Puškinovský verš. Já jsem říkal na Puškinovu cenu. Tak, hele, tady nám píše už pan Mokrý z Austrálie a posílá 50 australských dolarů. Do barmy? Do barmy ne, posílá nám a píše. Velká legrace je, že barma už od roku 1989 neexistuje. Ten stát se teď jmenuje Myanmar. Říkám, že to dobře, Myanmar? Ano. Myanmar? No, to je fotbalista, Neymar. No, to jmenuje se nějak jinak. A tak ty peníze asi šly. Já nevím. No, jestli tam ty peníze přijdou, oni se s nima poradí, jak se jmenuju, jakkoliv. Takže Fiala může být spokojený. Jo, a myslím, že ho určitě hřeje to srdce, víš, že pomohl. Čeči, já jsem furt nechápu, Romy, já jsem už dlouho z parlamentu venku. Co nechápu? Tohle přece, to, co jsi mi ukázal, to, no. Kdyby, to jestli dostane do ruky prokurátor, jakýkoliv. Budou všechny smlouvy v pořádku, vidíš. A jak může být pořád smlouva s barmskýma ženama? Někdo mu tu smlouvu vystavil. A to je spolupachatel. A ta smlouva už byla připravená s úmyslem stát ukrást. Čili neplatí od samého počátku. To si ještě pamatuju z parlamentu. No a já... Jestliže připravíš smlouvu s takovýmhle podlým obsahem, tak už si... začal protiprávně. Ale co ty víš, jaký má záměry? Třeba opravdu chce pomáhat ženám a etnickým organizacím v Barmě. No, ale nehodí se to v této situaci. Řekl jsi pravdu, co je mi po Barmě. Nejsme prostě necitové, nejsme necitelní, ale kdyby to bylo posílení role ženských a etnických občanských organizací v Počernicích, Tak se přikloním, ano. Tak budu sice zvedat v obočí, ne, že tam pracuje synek, že to je neetický, možná, nevíme to určitě, ročník narození 93, ale co nějaká barma. A partnerství pro usmíření a reformy v Barmě, ale to je pozor, zase jenom za 1 900 000, tak to je. Tak to vlastně, no to půjde rychle to usmíření.
No a časopis... My jsme si tím zkazili program. Ne, vůbec ne. A časopis Kontexty vydávají. Znáš časopis Kontexty? Ne, ne, ne. Člověče, já nemůžu najít jediného člověka, který zná... To je komiks? Ne, já nevím, já neznám nikoho, kdo to čte, ale dostali na to 4 miliony 124 tisíc. No, to bude v barmštině. Asi jo. Asi jo. Ale opravdu jsem se ptal snad už 30 lidí. Odebíráš Kontexty a každý mi říkal, co to je. A já jim říkal, něco jako Květy pro Intoše. No, tak takhle to šéf ODSky s námi hraje, chlapče. Jenom, abys to věděl. Tak, dobrý večer, posílám malý příspěvek na výběr dnešního hosta. Ringo nikdy nesklame a Bunny Bank posílá na přednes. Hele, co radíš, když se s tebou třeba sousedi nebo rodina, je táto, koho my v těch volbách, komu to máme hodit? Co jim radíš? No, radíval jsem, ale nikdy mě neposlechli. Nikdy. Já jsem to považoval, protože jsem staromilec a uvědom si, že jsem se narodil v první polovině minulého století, to zní nádherně, tak vždycky, co volil tatínek, bych volil já, prostě držím tu rodinnou basu, jo. A tak jsem si myslel, že i moji vnuci a moje děti řeknou tatínku nebo dědečku, koho budeme volit, houby. Volej všichni a syn mi říká, nemluv jim tati do toho, nech je, jsou to dospělí lidi, ať si volej koho chtějí, ale oni jsou strašně naivní. Oni budou volit Piráty, tak jsou blbí, Xavere, rozumíš? A nemůžu jim to vymluvit, nemůžu jim to vymluvit. Někdo by říkal, že Piráti mají dokonce internacionálu mezinárodní. Slyšel jsi to? Mají nějaký spolek, no. A taky říkají Piráti všech zemí, spojte se. Vůbec bych se nedivil. No. No ale podívej se, tady už máš první hmatatelný, kdybys chtěl podpořit roli ženských a etnických organizací v Barmě, tak budeš volit ODSku a je to. To už je důvod. Ano. To jim řekni mladým. A oni řeknou možná, dědo, to je přesně ono, to chceme v Barmě. Víš, co by řekli? Dědo, ty jsi se posral v kině. No, tak to mladí lidi říkají tohle, když chtějí něco odsoudit. No. Prosím tě, dneska jsem se díval na ty průzkumy nový volební, víš jak jsou, dneska vydali nějaký, že vyhraje Babiš, ale socani, že se vůbec nedostanou. Co ty na to říkáš jako člověk, který byl u toho, když ty socani tady byli tak silná strana? Je na snadě říct, že to způsoboval Miloš. To je Milošova strana. Od Hradeckého sjezdu, když se Miloš dostal do čela, šla ta strana nahoru, sílila, protože měla moudrýho, silného vůdce. A když ho pak zradili ty lidi, kteří mu byli vděční za všechno, za tu strakovku, za ty jejich prebendy a ty autáky, ve kterých jezdili, tak ho zradili tyhle ty lidi. Co to je za stranu? A teď ještě... Tam jsou občas tam vozou takový chabý výkřiky, že by možná se s tím Milošem měli usmířit. On by je hnal určitě, jo. Ale a pak tam vystupí nějaká baba a zvostouzí ho a říká, tohle, tak ať jdou, mají co chtěli. No a to je hrozný pád, mně to přijde. No to je důsledek jejich politiky. A teď vidím na tom internetu ta paní Maláčová, to je ministryně práce sociálních věcí s mladým Stropnickým a píšou, že jsou... Tak rozházela ty prachy, jo? Jo, jo, že píše, my jsme hustý duo, my jsme hustá dvojka. No. Ještě mluví tady tím. Je mladý, jako mladý. No a to říká ona. Ona, to je hustý. Hustý, no. Se mi to někde slyšela. Co no. Si o to myslíš? Víš, to jsou takové věci, já na to ani se neodvážím pomyslet. Já bych strašně rád věděl, který lotr to byl, co rozprodal zlatý poklad a nakoupil bezcenný papíry. Ta úvaha, to je taky zlej úmysl musel být, protože to je, německá banka kupuje zlato a my jsme ho prodali. Kam zmizelo, ty babičky nosily taky ty prstýnky a sundavali si náušnice, slzeli a někdo to bouchnul, jen co za to koupili, no my jsme něco koupili. A co to, kde je naše zlato? A čeho je to důsledek?
osvícený monarcha by je všechny zavřel na Špilberg, nebo kam se to prostě zavíralo. Nedůslednost, je to, lidem se nedaří špatně, dlužno říct. Není to zásluha ani jedný ze stran. Je to zásluha, že lidi jsou prostě pracovití, lidi jsou spořiví, snaží se, každý se snaží zvelebit to, co má. Z jejich práce a potu, teď bylo troška komoušové, z jejich práce a potu je to, že ta republika jakž takž teď teda dostane strašnou ránu, strašnou. Oni vlastně, Xavere, zadlužili svoje vnuky. Zadlužili svoje vnuky a no a to byl to ten vír jako zase. Ale vír je záminka. Na vír ano, jenom to, co vír potřebuje, ale teď už to, ty zprávy, 7 lidí přibylo, 8,5 nakažených, 111, to jsou zprávy jenom o viru. A stav virový, jaký je skóre na tabulce. Ale musíme se zvyknout na to, to je prostě chřipka. Přibyla nám další chřipka, je třeba ji tak brát. Teď jsem slyšel mluvit jednoho docenta chytrýho, říkal prostě, odnesou to neočkovaný a odnesou to lidi, třeba i starý, to myslím tím i sebe, který mají nějakou nemoc. Ale říkal, smrt je přirozená, to se nedá, smrt je součást života. Tu nemůžeme prostě ničím zastavit. Můžeme proto dělat všechno, ale teď, jak televize, Dobroserové v České televizi, jak profesorka nějaká primářka mluvila a říkala, je tam, máme asi 14 těžce nemocných s covidem. A ta redaktorka ji říkala, a prosím vás, byl tam někdo taky očkovaný z těch 14? Ona říkala, ne, teď si viděl to strašné zklamání u té Dobroserky. A říkala, a opravdu tam ani jeden? A říkala, ne, ani jeden. Všichni, kdo se nenechali očkovat. Jo, takhle, jasně no. Takže ale neočkovaný prostě, je mi to líto, každý, já neříkám, že by měli být nucený očkovat. My jsme byli nucený. Nás jako děti pochytali, ovočkovali a neměli jsme ani spálu, ani černý kašel, ani obrnu, ve ani spálničky. Dokonce to. Ve škole jistě. Zavřeli třídu a poutali nás komunisti a očkovali nás a proto nic z tohohle toho nemáme. Počkej, a zpět. Teda ještě taková jako jenom suvka. Existuje už nějaký tvůj obraz, kde se objevuje covid? Ano, existuje obraz, byl vydražen poměrně vysoko. Jmenuje se Mírová smlouva s covidem. Je tam prostě politici uzavírají s tím covidem, podepisují smlouvu a vydražil se za dost, ale já tyhle ty aktuální věci strašně rychle stárnou. Jo. Teď zase dělám, neodolám, a teď zase dělám, snažím se podle Darwinovy knihy, podle pomílené knihy o původu druhů, maluju obraz o původu poslanců. Kde se vzala ta sorta, ty poslanci? Režisér Paukert říkal, poslanci to je zvláštní sorta lidí, která nerozumí vůbec ničemu. A já maluju obraz, který se jmenuje Evžen pozdě vytažen a Jirka do kondomu Dírka. A tam jsou dva poslanci. Jo, takhle. Není to nenávistný obraz, já jsem taky byl poslanec. No jasně, no. No a přežil jsem to. Ale nevím, jestli tady ta tvoje teorie, že ty aktuální stárnou, funguje, protože vím konkrétně, kde visí tvůj obraz, Sobotka odprošuje Zemana. Ano. Tak nějak se jmenuje, že? Ano, Sobotka. Ano, Klečí před Milošem. No a tam se na jak se ho bojejí všichni toho Miloše. Já ho nenávidí, ale bojejí se ho. Já myslím, že oni na hradě taky klečejí. Podlej zájmu, jsou servilní. Teprve pak u televize hřímají. Zpět k tomu zadlužení. Tebe rozčiluje, že počkej, máme fotku obrazu Mírová fotka s covidem nám, Mírová smlouva s covidem nám píše Lukáš, tak nám ji ukáž, na té televizi uvidíš. Jestli tady máš, Lukáši. Ty jsi to koupil? Nekoupil, ale našel to na internetu asi někde. Aha.
Říká za chvíli, že nám to ukáže. Tak vydržíme. K tomu zadlužování, no, co chceš dělat té situaci? No, každý z těch, těhle poslanci taky to mají všichni v programu, budou snižovat administrativu, odstraňovat úředníky a bác a najednou chtě, myslím, že to chce Babiš, dej mu pánu věčnou slávu, vládní čtvrť, aby to měli pohromadě i s jídelnama, krásné toalety, speciální obchody, to už tady bylo, říkalo se tomu Tuzex, ano, kde budou poslanci moci zakoupit za slevněnou cenu. Já, to je taková zhýralost. A kolik jich bude muset přibít? Vrátný, hlídači, parkoviště, auta, prostě maséři, holiči, aby měli to je, jak může vůbec něco takového navrhnout? No a na druhou stranu zase Piráti říkají, že dají bilion korun do ekonomiky. Bilion. Už je peněz. Já. A jak si to představují? No to, toho jsem se nedočetl nikdy. Tak nekritizujeme to, třeba zbyde i na nás něco. Bilion je hodně. Tam by mohlo něco nějaké... Může něco přistát i u nás. Tak, už tam máme obraz. To je on, jo? Ano. A všimni si, Míro, ten, kdo podpisuje tu smlouvu, protože lidstvo je nečestné. Covid je jasný, ten nás hrubé, hlava nehlava. A lidstvo je nečestné, tak ten, kdo to podepisuje, má skřížený prsty pod stolem. To znamená, to neplatí. Že jo? Když přísahám Xavere a skřížíš prsty, jasný. Tak no. No a kdo jsou ty lidi za ním? To jsou poslanci. A je úplně jedno, z jaký strany. A ten už je pryč, jo? Ten už někdo je... ho koupil, ani nevím kdo. Já vlastně v obrazy prodávám minimálně, protože jsem na těch internetových galeriích. Já to sleduju. Já, který jsem se posmíval internetu, to je prostě... Se pošklebuje člověk tomu, co posmíval, čemu nerozumí. A ty jména, jaký jsi mu dával? Ano. Takže jsem na těch internetových galeriích. Galerie Platý z E-starožitnosti a Galerie Krisman, ta končí dneska večer. A vlastně do každé té galerie dám 3 obrazy měsíčně. Takže mám toho plný kecky, musím namalovat těch 9 obrazů, teď jak stárnu, klepou se mi ruce a jsem taky dřív unavený. A je to moje zaměstnání. No. Hele, a máš nějaký nápad na podobně vtipný obraz jako smůva s covidem? Teď na nejbližší. No to mě se Evžen pozdě vytažen je a Jirka dokonce mu Jirka nelíbí. A to ještě není. To dodělávám, to budu obtahovat. A už máš v hlavě, jako co bude dál? No ty nápady jsou, já se snažím. Praha se dostala do velkého kurzu. Nikdy nebyla u mě tak populární u lidí. No, vždycky chtěli legrace, já tam měl velký Prahy. To míjeli očima a teď ty Prahy jdou víc než ta legrace. No jasně, Prahy já mám rád. Prosím tě, tak Martin Šrahulek, zdravím vás, Xavere, zdravím pana Ringa a poslouchám vás úsměvem. Pan Šrahulek je záchranář, jezdí ze sanitky. Ano. Tak a Rudolf Jelínek píše a posílá 250 korun, to je hezký. Posílám pozdrav oběma a hlavně pro mě předsedovi Rady starších v Čechách Ringovi. Moc si pana Čecha vážím a přeji hodně zdraví a elánu do života. No Rudlo, děkuji ti, to, to je pěkný. Vždycky mě to potěší. K těm prachům, k tomu zadlužení, to nějak dokončíme. No. Ty říkáš, že zadluží jako další generace, ale co mají dělat, když tady zavřeli celou ekonomiku? Teď všichni byli doma, všichni brali ty... To už se nebude opakovat, ty protesty jsou zbytečný. Oni to už neudělají, to by měli ty protestující vědět. To není možný. To by odvezli všechno na hnuji. To nejde, to musí fungovat. Čili bude to tak chřipka, bude muset někdo se očkovat, někdo ne. Ale ten druh, oni totiž vyhodili, myslím, částku. A teď si lidi berou. Neudělali to tak, že by vždycky na něco dali tady. Ne, bouchli 500 miliard, nebo kolik to bylo? No to bylo mnohem víc. Mnohem víc. A teďka si každý z toho ukrojí, usekne a mě už to smrdí trochu biznisem. Jo, jo. Teta Klára bude licenčně dělat vakcínu, strejda Tonda bude dělat speciální roušky, ten dělá injekční stříkačky a teď to kupuje, kupovat. Možná, že se mýlím, ale
Znám svůj národ, znám své papenheimské. Tak, další věc, která mě zajímá, sleduješ, co se děje v Americe? No, hrůza. Máš touhu ještě do Ameriky? Ne, to představ je jiná si, Amerika, než já znám. Já byl velký amerikanofil, když já jsem tam byl 14 měsíců v Las Vegas. Ameriku, miluju Ameriku, jaká už není. No. Ale když jsem viděl, jak oni odstraňují sochu generála Lee, hrdiny války sever proti jihu, to je jedno, na který straně bojoval, ty lidi bojovali, jsou mrtví, jejich vojáci i severní vojáci, úctu všem. Ta ideologie byla samozřejmě zvrhlá. Ta válka zdaleka nebyla jenom rasová, to se z toho vydává, bylo o moc, o ekonomii, o tyhle ty věci, co jsou vždycky příčiny války. Ale to, co se tam děje, že chtějí Churchilla odstranit, chtějí to zase Británie. Ta snad se... Ne, je to... Ten dekadence, to je úpadek společnosti a já nechápu, jak to vůbec... se zbláznili všichni. No a teď si k tomu ještě přičti ten útěk z toho Afghánistánu. No to je... Normálně vzali nohy na ramena, jak to může velmoc udělat. No, to byla zrada od Ameriky. Měli tam čestně padnout, teda už. Zaprvé tam vůbec neměli chodit. No tak to je. Protože na tenhle způsob demokracie oni nechtějí, když se to, dneska se to ví, oni to nechtějí. A my vnucujeme furt něco, jako nám taky Evropská unie vnucuje. Všimni si, oni nás vychovávají podle obrazu svýho. To je, a proto mě mrzí, že naši nevzdorují. Jourová srazí paty, ještě nás kárá. No jasně. No. Kárá, tak... To mě rozčiluje hrozně, ale vystupovat nechci, protože by to bylo pro nás drahý. Nejsem pro vystoupení. Ale to, co se tam děje, pro mě úplně nepřijatelné. Já jsem hlasoval pro vstup do Evropské unie, protože jsem si měl představu unie, že to bude opravdu unie. Že to bude unie, jako jsou Spojené státy. Něco je unijní a něco je toho státu. Prostě má svůj parlament, svoje rozhodování. Ale tady já nenacházím... Moje rozčarování z Bruselu je tak velký, ale myslím si, člověk, kterýmu věřím, je Kalousek, kuponěho. A Kalousek říká, nebylo by to dobrý pro nás bez Evropy. Ale bylo by to dobrý pro nás, kdyby Evropa byla opravdu... Kdyby tam nebyli nevolení úředníci z mdlých mozků. No, tak to je to, co říkám, no, celou dobu. Teď jsem dokonce v televizi, v té Dobroserské, řekla europoslankyně, jaký oni jsou pokrytci. Oni zakážou kouření a hned si udělají kuřárny. Jak nase to kuře, aby mohli hulit. Jasně. Co to, jak je to možný? Mě na tom strašně vadí, že to zavedli tady. A pozor, před minulýma volbama ODSka slibovala, že zruší protikuřácký zákon. A dokonce Fiala chodil po debatách a říkal, pane bože, když má někdo svoji hospodu, ať si tam dělá, co chce. No jo, ale barma se ozvala. Z barmy přišel telegram. Nechat zákaz kouření a Fiala samozřejmě srazil paty. A poslal k tomu nějaký kačky ještě. Ano. Zákaz kouření v barmě. No to se všechno určitě dočteme v tom časopisu Kontexty. To musíme sehnat někde, jestli to existuje. Je to s obrázkama? To nevím. Může to být něco, jak býval svět socialismu, tak toto může být svět aktivismu. Třeba jsou tam i rychlý šípy a bratrstvo kočičí pracky. Musíme to sehnat. Hele, ještě k té Americe. Když tam byl ještě Trump, tak mě to tam táhlo a těšil jsem se do té Ameriky. Já taky jsem Trumpovec. Mně to najednou přišlo. Já se za ně stydím za první. No strašný. A nejvíc jsem se styděl před minulý týden, jak tady letěly nad Prahou ty vrtulníky a stíhačky, jakože oslava toho, že končíme v Afghánistánu. No, když tam jsme vyhrali, to bylo velký vítězství. Ostuda. Co slavili, já jsem se... Na Bělehrad. To s Bělehradem umíme zatočit. Ne. Bombardovat Bělehrad, to jsme hrdinové. Ne. Ale z Afghánistánu jsme utekli jak zajíci. No. Ještě jsme vynechali výzbroj. Jako chápu, že to je celý divný.
jako v tom, to, co tam teď přijde, a když jsem slyšel nějaký ty odborníky, že ženský, ženy nebudou dostávat řidičáky, když bude nevěrná, tak ji může rodina ukamenovat. Já myslím, že to je strašák. Taliban no to je samozřejmě šaria, bude přísný islámský stát, ale myslím, že se budou chovat jinak. Taky odborníci říkají, to není ten Taliban, jako byl před 20 lety. Oni jsou prostě, oni budou hledět na stoli se světem dobrý vztahy. Oni někde, samozřejmě, nebo oni si ženských nevážejí, no tak si jich neváží, to nemůžeme jim vnucovat. Jako my si jich nevážíme oba, hodně. Samozřejmě. Oni ne. A hlavně jako si vybojovali ženy rovnoprávnost, já to respektuju, chci to tak. Já si nemyslím, že by měly být ženy jenom uplotný. No to si můžeme být jenom blázen. No jasně. Když je tolik schopných ženských. Ale hlavně, Ringo, přece to, jak je to vůči těm holkám ženským, když oni musí chodit zahalený celý a ani obličej nesmí být vidět a ona dokonce, když by potřebovala operaci, no, tak to nejde, protože ten doktor by viděl kus jejího těla. Tak ji operuje přes ten hadr? No já nevím, jak to dělají, ale takhle to je. A když chce opustit dům, tak v doprovodu manžela, bratra nebo syna nebo něčeho. Je to svět, kterýmu my moc nerozumíme. A jak si řek správně, nemáme se do toho míchat. Prostě pouze když to narazí, když to ohrozí naší svobodu a naší demokracii, takovou, jako ji máme my, tak pak bych teprve se bránil. Ale to se neděje zatím. Nebo děje? To je útěk. A těch mrtvejch, co bude. A hlavně, až se vyvalí ta vlna. Já bych ty vítače teď registroval u nás. A ať nabídnou ve svém bytě každé místnost. To je přece bratrský. No jasně. A hezký. Nabídněte místnost jedné afgánské rodině. A tím stvrdíte, že říkáte pravdu, že jste prostě pro příliv migrantů a jděte příkladem. Souhlasím. U mě obsazí nouš, musím hlásit. U tebe taky. No u mě taky teda, v tomto duchu. A tak já bych k tobě nejezdil na návštěvu, protože nevím, o čem bych se s nima vyprávěl. Tam by seděla na té sedačce, jak máš u televize, ta zahalená paní, vedle ní ta rodina, a já bych k tobě přijel na kafe a co bychom tam s nima dělali? Co bychom si vyprávěli třeba? Ne, no, zaprvé mohli bychom je i mlátit, aby viděli. To já... Ne. Ani kamenovat nic. Já myslím, že oni je mlátí, když... To jo, to je něco jiného. Když si to zasloužejí ty ženy. Ale hele zase to... našim ženským, víš, kdo jim nejvíc škodí? Ty horlivý zastánkyně. Jasně, žensky feministky. Jsou normální, ty to ani nechtějí. No, ty každá si vydobíde emancipaci sama. Chlapi ji milujou. To jen ty vohyzdy s knírama pod nosem, ty bojovnice, za ně prostě bojujou a tím jim škoděj. Když já vidím film, kde přijde velitelka, je to ženská, její náměstkyně je taky ženská, černoška, pak tam přijde z toho policejního kontrolního ústavu dvě černošky, u stolu sedí šest bělošek, tři černošky, dva buzeranti a jeden chromej, tak já to v ten film vypínám. A to je prostě všude, i v naší televizi. Dvojice detektivů, je to já, jestli Langoš, můj oblíbený herec, hraje jednoho a k němu frkli, aby tyhle ty mlčely, tyhle zvonky, je to dvojice. No jasně. Ježišmarj, jak je to nepřirozený. Jak, z jakého je to světa, mi řekni, kde to ty scénáristi jsou prostě idioti. Nebo kdyby to napsali normálně, oni by jim to asi netočili. No to je taky možný. Ale teď je ještě jako velký téma, prosím tě. To slyším každou chvíli. LGBT. Co to je? No ty všechny možný pohlaví. A teď jsem před pár týdnama viděl na iDnes rozhovor, Alžbětko tam bylo a ten je bipolární. Nebo nebinární, prosím tě, takže to není... A co má teda? Má pipinu nebo pitlík? To nevím, co má, ale nechce, aby ho oslovoval ani ženským, ani mužským rodě a říkal mu to. Takže ty bys byl to Ringo. A já bych ti říkal, jak se máš, to Ringo. A nedíval ses na kabaret? Ne, to bylo, teď se podívej, na iDnes je video celý.
A bylo mě toho člověka líto strašně. A měl tam před sebou takovou kytku v květináči, tu si přines a říkal, víte, já se třeba zamiluju do té květiny. No. Já bozny já mám rád. No, ale proč ty jsou to... prostě, ty, ty jsem přijal do svého srdce, ty se nám nehrabou do holek, ty si hleděj svýho, ty beru. Nemám rád lesby. Nemáš. Agresivní polochlapy, ty právě mají kníra a malýho pendíka, ona je agresivní. A když se přiblížíš k její krásný partnerce, ta by tě zabila. Opatrně, ať nám někdo, ale prosím tě, ještě mi řekni takový ty, ty teda nevíš, co to je, to LGBTQIA+. Ty si ze mě děláš prdel, Xavier. Nedělám. LGBTQIA jako, no takhle to nějak je, složitě. A plus, to znamená to plus, jsou všechny další pohlaví. A co chtějí? No práva svoje, manželství pro všechny. A co bude dělat s manželkou, když miluje květinu? No taky nevím, asi chce na to mít papír, že jsou manželé. To já nemohu tomu uvěřit, to, co mi říkáš. Ringo, to je teď všude v médiích, sleduj to trošku. A kolik jich je? To nevím, to jsem statistiku žádnou. Tak ať káneš s Bydlinským, ať je pozvou na Litenskou pláň. Já se jenom ptám, jaký je tvůj názor na to. Je to téma ne, vůbec, společenský? Ne, ne. Nechápu nevytáhnul to, toto někdo náhodou proto, aby jsme se neptali, komu patří veškerá voda v České republice? No taky určitě, určitě. To, no, je, to je moje teorie. Cimrmanovský úkrok stranou. Ale víš, já jsem ty taky, já měl jednoduché dětství. Byla, my jsme se tak snažili zahlídnout nějakou holčičku. Někde. A jak se nám to, jak jsme byli mile překvapení, že to vypadá jinak, než jsme my, a že je to docela hezké, jo? A jak říkal Smoljak, prostě i když já to maluju na obraze, tak vlastně ty děti, když vyspějou, vidějí, že to ve skutečnosti vypadá trochu jinak, co se mi strašně líbilo. Ale bylo to taky jednoduché, my jsme byli chlapečkové, oni byli holčičky, my jsme je milovali, oni nás taky a nebyl problém, ale jak se do toho nadspou tyhle LSD? Ne, LGBTQ+. Zeptám se vnukům, co si o tom myslí. Jo, jo, dobrý. Prosím tě, musíme na dotazy, jich tady hodně, tak placený mají samozřejmě přednost, nedá se nic dělat, přátelé, kapitalismus. Přemysl Capone posílá 5 euro. Dobrý večer z Británie. Jaký máte názor na Volný blok? Já osobně se nemůžu dočkat, až pan Medvídek a spol vypadne z poslanecké sněmovny. Volný blok je ten pan Volný a Medvídek to je pan Volný. Tak mu řekl Medvídek. A on je spíš medvěd. On je spíš medvěd, ale nějaký moderátor ho tak oslovil, nebo on to řekl v nějakém pořadu, jo? Tak jaký máš na to názor, se tě ptá Přemysl Capone. Ne. A 5 liber, promiňte, ne 5 Eček, 5 liber. Tak, pan poslanec Volný mě vždycky pobaví. Říkám si, to by Šíp taky čuměl, na jak jde udělat show jednoduše. Jednoduše, prostě bez rekvizit. Ale jestli se dostane do sněmovny, nevím, no. Tak, Radim Vyležík taky nás tady podporuje a píše zdravím všechny, zdravím mistra Ringa a jsem moc vděčný panu Xaverovi za výběr hosta. Obrazy se mi moc líbí a přeji nejvíc zdraví. Díky, Radime. 50 švédských korun posílá Lukáš Puverle z Malmé. A Švédsko miluju, já miluju Skandinávii. Jo. Norsko, kdybych si mohl vybrat zemi, tak Norsko. My jsme země severu, to říkal už Čapek. Náš strom je vrba a jilm, a ne cipřiš a palma. Miluju Severany, ty statečný nory, který prostě se nesklonili ani před nacistama. A chtěl bys se podívat třeba do Norska? No? Já tam byl, já jsem jel až na Nordkap. Je to překrásná. Ten to já sever. Bych věděl, kde se přimluvit. Kde? Aby tě přivítali v Norsku. No oni já jsem byl slušný zákazník, turista, všude jsem dobře platil. Ty tam máš kámoše? Tak jsem s ním. Tak tím je to vyřešený a už dostaneš jenom zprávu. Tak Petru... A nemohli bychom do Barmy?
Promiň, že se k tomu vracím. No ne. Ta země si mě získala. Tebe, tobě to leží v hlavě. No, a mě straší. Mě strašně. V pátek jsem to tady přenesl na streamu. Kolik myslíš, že médií to napsalo? Nikdo. No, napsali to Parlamentní list. Ano, ty jsou dobrý. Jo, tak jenom. Dlužej mi peníze ještě. Ne. Ano, nezaplatili mi poslední smlouvu. Tak to zařídíme. Petju von Strom asi, nebo Storm, Strom. Zdravím vás, Ringo, chtěl bych se zeptat na ten památný rozhovor na kameru ohledně vodáren. To vůbec nevím, co to bylo, vodáren. My jsme přece říkali o tom, jak jsme prodali ty počítací centra plně vybavený a nechali jsme si ty schnilý potrubí těch vodovodů. A ty potrubí schnilý jsou naše a ty vodárny jsou, je to... Francouzů. Vidíte, další důraz, jak stát... Francouzský firmy mají. Jak prostě, jak stát není důsledný a není ani moudrý. Jasně. Oni vyzvali lidi, aby šetřili vodou, lidi začali šetřit, klesla spotřeba a protože jim klesly příjmy, tak zdražili vodu. Ale teď měl přijít stát a říct, ne, holenkové, buď zdůvodníte a ne nějakýma kecama, že vám stoupají výrobní náklady a renovujete, nic nerenovujete, koupili jste to skoro nový, tak prostě nezdražíte. Nebo jestli chcete zdražit, tak to prodejte a jděte z Česka pryč. Nesim. Nebo chránili lidi. Ne, teď už ne. Dali je na pospas. Tak, tady se někdo ptá, jestli je to opravdu pravda, co jsi říkal, a taky, ať se ti daří a máš být zdrav. No. To je super. Tak, Martin Martins, film Sever proti jihu už je v USA na Indexu a díly s černošskou hospodyní Toma a Jerryho taky neuvidíte. Díky Xaverovi i Ringovi. Díky vám má člověk ještě iluzi, že svět je v pořádku. Skvělý, Martine, díky. Michal Macháček, Michal Spíšel, dobrý večer, pánové. Nechystáte nějaký obraz s námětem senátorů? Měl bych vysoký zájem. Senátorů, říkám to dobře, jo, čtu to dobře, senátorů, mi tady to ještě skáče. A chystáš, nechystáš? Ty dva poslance. Já jsem napsal, přece namaloval krásný obraz na nebevzetí poslance, který nejméně kradl. Spod. Tak předělám cedulku a napíšu... A víš, který ještě obraz musím připomenout tvůj, který každý rok na výročí vidím na Facebooku Michala Haška. Hejtman Hašek vítá Cyrila a Metoděje. Aha. Ten je tak vtipný. Takže už je to a zatím v tomto Michali, Michale, Michal Spíšel, nevíme nic nového. Jiřinka, ty kamoška naše výborná. Jiřko, napište mi zase SMS-ku nějakou. Pane Ringo, já to už ani nezapínám, abych to nemusela vypínat. Já vás zdravím a buďme rádi, že jsme zažili starší časy. No. Tak a Demokrat píše, myslím, že z Eurosajuzu je třeba hned vystoupit. To je, s čím já teda polemizuju. Kuras, velmi chytrý člověk, říká, kdyby drželi spolu Polsko, Maďarsko, Česko, Rakousko, tak je to tak silná hospodářská jednotka, že my bychom nepotřebovali Evropskou unii, aby nám říkala, kolik brambor a co ne. Ale my bychom se rozkmočili, rozhádali bychom se. Ta nejednotnost těch Slovanů, to je... Ale v Polsku se to sype, už to víš, jo? No. Už tam jsou jako velmi ostrý. Taky mě napadlo, že se vracím k tomu generálovi. Když jsem byl mladý, hrál jsem s Dixielinem skladbu Washington and Lee. To byli dva protivníci. Generál Lee byl na severu, a Lee na jihu a Washington na severu. A já jsem, teď jsem zapomněl, Xavere, co jsem chtěl, člověče, říct? O čem jsme to mluvili předtím? O Polsku, že se to tam sype. No ano, ty sochy. Já už si vidím v duchu, jak Jeřáb sundává Jana Žižku na Vítkově, protože urazil Němce. On vlastně na tom Vítkově pozabíjel spoustu Němců, papeženců. A že vyhrabeme i Hus, a vlastně ten je zpopelněnej. Jasně. Budeme vyhrabávat a schazovat z oken svoje hrdiny. A to já už se nedožiju, Xavere. Ty ještě budeš se dívat, jak Žižka letí dolů. Myslíš? Nevěřím tomu. Pokrok postupuje nezadržitelně. No.
Mimochodem jsem si to všiml dneska, díval jsem se na přenos, jak přiletěl papež do Bratislavy. Neviděl jsi? Viděl jsem to. Jak jel škodovkou papež? Jo, on neměl papamobil. Neměl papamobil, sedal do škodovky a ti komentátoři říkali, že je to elektromobil. Ale těch 30 aut, všechny, co jeli okolo, ty už byly benzinový. Tak jsem si, jako to bylo jediné, co mě tak... Zaprvé bylo vidět, že je strašně v nenáladě na něm. Buď toho on něco, je po nemoci. Buď toho něco bolí, nebo něco... Já myslím, že on se přepíná. Strojený úsměv, na no, Čaputovou vyžděl, takový ty... Tak on třeba není velký důvod k úsměvu, ale já mám papeže Františka rád, on je trochu snílek. On je velký socialista, jo. Ale tak ono křesťanství to má v programu. Pomáhat všem. Pomáhat všem bez ohledu na to prostě. Dobře, ale já jsem si říkal, teď mě rozčiluješ. Já jsem si říkal, když jsem to viděl, máš to dětku zapotřebí. Pane Bože. No, povídej. To pokrytectví, aby on jel elektromobilem. A celá suita jela spalovacíma motorama, dítě je to směšný. A on si tohle vůbec neuvědomuje. Tak to... má vyhodit toho, co to organizuje, ne? No, tak to by musel vyházet všechny kolem sebe. A... No, to by to nevadí? Mně tohle speciálně nevadí, no tak... Zneužili papeže Františka k propagaci elektromobilu? No jasně. Škoda, že se nezastavil po ruchu, že nebyl. Takhle já bych si to představoval. A jak zvedají tu kapotu a ty tam takhle koukají a František tam sedí a... Nebo on by stál takhle pokojně. Ano. No a potom měl nějaký, tam na nějaké té jejich, nevím jak se jmenuje, prostě zastoupení, nějaký církve, název, tak tam s ním sedělo asi 30 kněží. Někteří měli roušky, někteří ne. A měl tam tlumočníka, tak jsem to poslouchal. On samozřejmě mluví skvěle, ty myšlenky jsou skvělý. Ale bylo na něm vidět, jak ho to sere tam. No já trošku proto mám pochopení, protože on je neustále v takovémhle zápřehu. Všichni ho chtějí vidět, všichni s ním chtějí mluvit, on neustále někoho přijímá a to by prostě utahalo i osla. To... A já jsem se na to díval tady v kanceláři, na ten přenos. A Lukáš tady, technik a kolega, moderátor, tak přišel zrovna ve chvíli, kdy ten papež tam seděl a nějaký ten spolupracovník, on si ho tak jako přivolal a on takhle se k němu naklonil a papež mu něco šeptal. A Lukáš říkal, víš, co se ho teď ptá? Kde to jsem, prosím tě? Jak se to tady jmenuje? No, to je nádhera. To je nádhera. To mě říkal jednou Beránek, trenér, že Baroš, takovej skvělej hráč, po zápase říká, trenére, s kým jsme to vlastně hráli, ten přece nádhera. Hrál jak pánbu, ale bylo mu jedno proti komu. Tak Adam Folta píše, dobrý večer oběma mistrům. Jo? Ringo, máte nějaký tip na příštího prezidenta? Já se bojím, že to bude nějaký kavárník a dobro ser, já to musím přečíst, jak to je. Ať se vám daří, mistře. No to bude fraška, volba prezidenta. Kdo už si dneska troufne na to, aby byl chce být prezidentem, všichni to v sobě dusejí, tu neskrotnou touhu jít nahrát, no tak poslední dobrý prezident je Miloš. Havel, Klaus, promiň, mikrofonu. Havel, Klaus a Miloš byli tři výborní prezidenti. Miloš ještě je, ale po nich přijde nějaký šunt. Já si myslím, že to bude žena. To by mě nevadilo, to by možná a... tato, jak jsme mluvili, jak si ji jmenoval, to by byla prezidentka. Majerová, Zahradníková. Ty tři jména má, no. Zuzana, Majerová, tak to Zahradníková. Má respekt. Je pěkná. Neudělala by nám ostudu. Tak tu bych volil. No. Až ji tady budeš mít, řekně Ringová, vzkazuje Majerová, kandidujte na premiér, naše hlasy máte. Jo, to ji řeknu. No ale já si myslím, že se bude ucházet ta Mirka Němcová. To je hrůza. To je tak furt tak politička. Žehná a žehrá, kritizuje a je nespokojená. Je to ona? No, to je ta, co odešla z toho Vladislavského sálu. Ano. To je statečná žena, panečko. No je, no.
No. Co tak se... ať tam jde, ať ukáže, co umí. No. To teprve uvidí Kániš s Bydlínským. Čověče, já mám takový zvláštní věc kolem toho. Já bych ji nevolil, ale přeju si, aby kandidovala. No to ona určitě bude. No. To ještě uvidíš, kdo bude kandidovat, to se nasmějem. Ale ženská, viděl bych rád ženskou na Hradě. No ale není moc výběr. Třeba ještě někdo... Mluví se o té Aleně Vitáskové. Nevím. Co měla to předsedkyně energetického regulačního úřadu, jak ji stíhali a pak ji osvobodili. Je tu skvělá Marvanová, čestná, statečná, bojovná ženská. Bývalá poslankyně Marvanová. A není ona to mladá? Já nevím, kolik je Marvanové. No to je na prezidenta, je to jedno, kolik ti je. Není. Je to od 40 nebo od 50. Jo. No. Ale já vůbec nevím, kolik je Marvanové. No, to je jedno. Zdravím z Dánska. Posílá nám 45 DKK, to znamená dánských korun. No. Dneska to máme hodně mezinárodní. Ringo má pravdu. Skandoška, jako Skandinávie, asi je super. Moc se bavím a chtěl bych být taky v takovéhle mentální kondici, až omládnu do ringových let. Až omládne do tvých let. No. A já jedu hned dál. Jiřinka, pane Ringo, můžete vzpomenout na nějakou historku s Pavlem Bobkem nebo Jiřím Grossmanem, se kterými jste pracoval? Děkuji, pracoval s Bobkem. No celý život. Když jsem nahrál většinu jeho písniček. S Pavlem Bobkem? Pavel Bobek. Se Schillingerem, ne? Ale když já jsem byl kapelník v Semaforu. Všechny ty lidi jsem doprovázel. Proto mám takový množství titulů. Lidi se divějí, proč, jak je možné, že jsem natočil 1500 písniček, když já měl tam všechny Bobka, Naďu Urbánkovou, manželé Svobodovi, všichni, já jsem točil všem, byla tam divadelní kapela, my jsme jim točili singly. Proto to tak naskákalo. Bobek, to byl můj miláček. My jsme se velmi osobně skvělý. Kamarádili. A to byl chytrý chlap, no, vzdělaný. Já do dneška vidím, jak jsem k němu přišel domů. On bydl v Řevnově a on měl na stole Music Express a tam bylo napsáno Beatles první na světě, Rolling Stones v Anglii. Já to nemůžu do dneška zapomenout, jak ty chytrý lidi si to rozdělili. On měl nějakou krásnou vilu. To byl gentleman. Bobek byl gentleman. On neřekl Ringo, nemáš panáka. Řekl Ringo, neměl bys veselý kalíšek. To, on byl takovejhle, no. Hele, a slavná písnička, kterou zpívala Naďa Urbánková, Kdybys byl králem a mohl by dát. Kdo ten originál přitáhl sem? To jsem přivez já z Ameriky. Já si právě matně pletu, že někdo vyprávěl, že ty jsi to přivez. Ano, já jsem poslouchal rádio v Las Vegas, protože tam je jiný rádio než tady. Bylo jich několik, ale já poslouchal to na Radio Kino a tam to hráli. A já, jak jsem to slyšel, já jsem si vždycky uměl hned přiřadit interpreta. Říkal si, kurňa, to by bylo pro Nadiu. Jí se to líbilo, no a Grossman napsal nádherný text. Krásný, jak jinak, to Grossman to jinak neuměl. A byla na světě takováhle nádherná písnička. No, to se mi teda fakt líbí. Ale hlavně, prosím tě, vlastně, že ty z toho někdy našel, to jsem nevěděl. Ale řekni mi, pro Jitku Zelenkou jsi psal? Taky. Napsal jsem pro ně Chanson d'amour. Toto. Ještě mi slíbili, že se mi odvděčí a neodvděčili. Jako ta kapela. Zelenková říkala, Ringo, my se ti odvděčíme. A odfrčela s textem. Přitom to bylo těžký, samá dlouhá. Mám si zbádat prát. Samá dlouhá, to se nejhůř dělá, to miloval God. Musel mít na tu kantilénu. A já hledal dlouhý slova ve slovníku naučným. A teď jsem to snažil namontovat. Někdy to vyšlo, někdy hold ne, no. Hele, a zrovna tenhle ten text pro Jitku, ten považuji za jeden z nejlepších tvůj. Chanson. Tenhle ten, Chanson d'amour. Co? D'amour. Ano. Rap-ta-rap-ta-rap-ta. Krásnej. A kdo to sehnal toto, tu muziku? To si přinesli. Jo, to vám. To Jitka, myslím, někde schrastila. Tenkrát, protože bolševik nectil autorský zákon, mohl si ukrást, co si chtěl.
tak my jsme se hrabali v těch hitparádách a když byla nějaká bomba, takhle Petrzek nasel Půlnoční kouboj. Tu nádhernou bombu, to je ta nádherná písnička, jak začíná to vzít. To byly takový, nebo Dvě malá křídla tu nejsou. Killing me softly. Ano. Je jedna z nejkrásnějších písniček, jaký vůbec znám. No jo. A to jsem zpíval, já když to slyším, on to zpívá i Kendall, Láďa, v originále. No. A on má Killing me softly. Proč to vyslovuje s tím A, jsem si kolikrát řekl. Třeba neumí anglicky. Kendall? No. Umí skvěle anglicky. Umí jako Bobek. Jo. Slyšel jsi mluvit Bobka anglicky někdy? Slyšel, no, no. Neuvěřitelné. Tak asi má nějaký důvod, proč to takhle říká. No, má nějaký jako... Jako se říká Los Angeles, říkají někteří Američani. Říká každý jinak. No. Los Angeles, ano. Los Angeles, mají to ten neskutečný. No jo, a ty jsi na tom dobře s angličtinou, ne? Ne. Ale domluvíš se. Jsem na tom dobře s ruštinou. Tak ty budeš krtit, můžeme pak válit pan Rusky. Když jsem se to učil ve škole, když já čet Puškina v originále. Já mě paní Máju. Ale mě paní... Što ty gavariš? Patamu, što ty durák. Tak mě paní Máješ, ale to što je... Što takový durák? Blbec. No, durák. No. Nebo můžu říct jemněji, ty djurný. Djurný? Hlupáčku. To je jako děžurný. No, trochu. Hele, ještě musím stihnout. My jsme teda přemleli od Šumavy k Tatrám a nic jsme nevyřešili. Neboj se, budeš pozvaný zase za pár týdnů, jo. Ještě jedna věc, já jsem nevěděl, znám důvěrně Ruský týden. Ano. Uměl bych ti říct celý pasáže z hlavy. Nejvíc mě začala poslední dobou bavit Světlana, když to čtu. Franžihy a pak kazala pere těmo jaječnici. Chtěl jsem vajíčníci dřív než ty. Jajíčnica, a ty už jí máš a já ne. Jajíčnica dlia inostránce. Ano, no, ano. Já umím celý ty... Ale co jsem nevěděl, že to má ta audiokniha, když to je verze, výbornou předmluvu. Jak tam říkáš, neposílejte mě s tím nikam. Prostě já vám taky nerozmlouvám, že chodíte na blbý filmy a nestojím na dobežce nebo kde, když tam ano, chodíte ano. Na dechovku v neděli. To je, v tom je totiž, v té předmluvě, je veškerá moudrost světa. Jaž, ty vole, teď jsem se nafouk. Ksaveli, ty to se mnou umíš, Jochu. Víš co, já jsem tuto větu ukradl. Mně? Ne. Ukradl jsem ji, jak se jmenuje výtvarník, co byl ředitelem Národní galerie. Knížák. Skvělý člověk. Hele, on u mě jednou v rádiu. Málem jsem se tam propadl. Normálně jsem ho měl v křížovém výslechu a dospívala Věra Špinarová. Bílá java 250. A já už jsem pokládal, skončila písnička, pokládal jsem mu otázku a ten knížák si udělal místo naprosto v klidu. Já vám hned odpovím, ale chci říct něco k té písničce. A řekl větu do toho éteru, Věra kamarádka moje, řekl, Špinárka je trošku blbá, ale když zaspívá, je v tom všechna moudrost světa. No a to je hodně. Takže jí dal jakoby pohlavek trošku, no. Ale v zápětí pohladil. A já jsem jí hned volal po vysílání, Věro, až ti nezlobila. Ne. Ona říkala, toto řekl, no. Všechna moudrost a byl úplně z toho dojata. No, ale on řekl, že jsi trošku blbá. Teď já jsem úplně blbá. Tak víš, znám Věrku, jak mluvila, ne? Nádhera. Nádherný. To byla krásná tečka, Ringo. Prosím tě, já mám pro tebe... Sušenky z barmy. Oplatky, nikoli sušenky. Sušenky, něco, manérky. Dám ti tam ještě... Minule měli velký úspěch ty sušenky, no ani se o mě neohráli. Neříkej tomu sušenky. Oplatky. A od našeho partnera Manér. A ještě kafičko, Grand Café, to máš, ty máš ten kávovar na to. No jasně, páka. Výborný na snídeň a ještě pro tebe mám tašku, která mě spadla na zem, proto se ohnu až po vysílání. Ano. Protože já už bych se nemusel zvednout. Děkuju taky Fitkanu. Partnerům a děkuju Belnuit, kdybyste chtěli skvělá maska. No a poslední dárek, který pro tebe mám, milý Ringo, abys měl co číst. Já to vyvěsím na jíloviště, na vývěsní tým. Na vývěsce, tady to máš.
48 milionů korun neziskovka Petra Fialy a tady jak to šli do té barmy. Ty kontexty si budeme půjčovat. On je bude ty Češko seženem, když to někdo sežene, musíme si to půjčit. Hele, těším se na příště a vidím to, že bychom mohli po volbách, protože jsme to dneska vzali jako cesta kolem světa za 60 minut. Dobře, já jsem pro. Děkuji, že jsi tady byl. Posluchači, hezký večer. Přátelé, poslední dvě slova. Dobrou noc.